Vážení diváci, máme pro vás dobrou zprávu. Kafrárna online bude několikrát do měsíce, protože jsme si pro vás připravili sérii jednotlivých rozhovorů. A až to zase půjde, tak se potkáme všichni v divadle, ať už tady na kafrárně nebo na kterémkoliv jiném představení Národního divadla Moravskoslezského. A hlavně všichni se těšíme na pauzy během představení, a to z toho důvodu, že si můžeme zajít na výborné chlebíčky a zákusky, které připravuje kavárna Národní dům v rámci NDMK. A o tom, jaké je provozovat tuto kavárnu, si budeme povídat s dnešními hosty, a to konkrétně s Barborou Bém a s Deňkem Klocem. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, Báro. Prosím, vemte místo, Zdeňku, taky. Tak, já se na začátek chci zeptat. Vlastně cukrárna Kolbaba začínala v Brně. Tak jaká je cesta z Brna do Ostravy s touhletou značkou? Tak, vám poví kolega. Máte to rozdělené? Cukrárna Kolbaba v Brně začala v roce, myslím, 2011, 14. února přesně na Valentína. Uh-huh. A v Ostravě začala díky přátelům, vlastně díky Barboře a dalším, kdy jsou to mý nejbližší přátelé vlastně v Ostravě, a díky nim vlastně jsme otevřeli cukrárnu vedle divadla, někdy takže, snad už před 5 lety nebo. Takže Barča dovedla Kolbabu tady, dalo by se to tak říct. Děkujeme. Je to jako už jasná věc, že chlebíčky a zákusky Kolbaby tady jako jednoznačně patří k tomu veškerému divadelnímu životu, a děkujeme za to. Já vždycky jako já kafrárnu bez chlebíčku od vás si nedovedu představit. Tak to jsme moc rádi, to nás těší. Jenom taková otázečka, protože ty divadelní představení samozřejmě obnášejí ty chlebíčky. Kolik jenom tak odhadem uděláte chlebíčku, když je představení? Když je představení a je vyprodáno, tak se můžeme bavit třeba nějakých 300-400 chlebíčků. Ježišmarja, tak to ale je pěkná darda. Jenom jak to děláte? Berete jako na pásovou výrobu, že máte šunku a jedete a druhý dodává sýr jenom takhle? Takhle by to asi nešlo úplně. Máme dvě šikovné dámy, které ty chlebíčky vlastně připravují do toho představení, respektive v dopoledních hodinách. A ty dvě dámy udělají 400 chlebíčků. Mají můj obdiv, že je pozdravuju. A chtěl bych se zeptat, vy provozujete i dortovou pohotovost. Já znám pivní pohotovost, všichni známe jako zdravotní pohotovost. Jak funguje dortová pohotovost? Mi spadne dort a já zavolám na pohotovost, hele, spadl mi dort, potřebuji přivést? Přesně asi, přesně jako ta zdravotní pohotovost, tak asi taky na zavolání, ale spočívá to vzát takhle. Původně ten koncept byl o tom, že zavoláte, my ho rychle někam dovezeme, což bylo docela náročné zvládnout. Takže to funguje tak, že v ten den my máme připravené vždycky 2, 3, 4 dorty, které si můžete objednat a do 2 hodin si je můžete vyzvednout. Předpokládám, takže to spočívá dortovka. Narychlo nějaké zdobení, jako napište mi tam všechno nejlepší ke 30, neexistuje, protože jasně, je to nějak... Jo, zvládáte to všechno. Ano, ano. Já bych možná řekl, že jsme jedna z mála cukrárem, kdy stačí den předem, anebo ten den se ozvat, zavolat si a dostanete i tu cedulku s tím přáníčkem. Jo, takhle to funguje, výborně. Tak až někde ponesu dort, nebudu se bát, že mi spadne, protože když spadne, zavolám dortovou pohotovost. Je to výborné. Já jsem se chtěl vždycky si zkusit jako zdobení dortu, takže po domluvě my tady máme dort, můžeme teda jako zkusit si ozdobit dort, ale předpokládám, nebo chtěl bych upozornit, že já neumím zdobit, tak jestli dostanu nějaké školení, Barčo, Zdeňku, rozhodněte určitě, se, kdo. Určitě. Já proto zajdu. Tak. Já tady mám totiž, vy jste přinesli ten základní dort a základní chlebíčky, které teda jsou zde nachystány. Tak kdo se mě ujme? Já to nechám tady na kolegu. Škoda, protože Barbora zdobí výborně, tak dobře. Ale já vám pomůžu. Dobře, takže Zdeňko, základní zdobení. Tak, ideálně. Politý, to už jsme vám trošičku připravili, je to čokoládový dort a na vás teď bude nastříkat pusinky šlehačkové. Aha. Takže takhle ten pytlík. Zkuste to sám nejdřív, ano. A když tak vás opravím. A když to spletu, nevadí to, jo? Nevadí. No, tak to prodáme za poloviční cenu, že? Takhle po okolo bych to dal, po obvodu. Jo, takže začíná se okolo, jo? Ano, přesně tak. A jenom takovou lehkou pusinku? Tak, klidně můžete si, tak já vám ano, takhle ukažte, pomůžu. No. Tak, a takhle si to mášknete a uděláte takhle. Jako takovou, větší, aha, jasně. Já jsem jako začal šetřit, vypadá, víte? No, já vím, ale máte plný pytlík. Mám plný pytlík, no. Tak. To je skoro ano, indiánek, že? No, úplně. Výborně. A když udělám takhle celý ten dort, to je úplně brnkačka. Vám to jde úplně výborně. Já budu můžete zaskakovat. No to já, když budete potřebovat, já klidně přijdu. Moc šláčky vám sice nezbyde ode mě. Je to tady, počkejte, udělám takhle. Jo, tam si to opravdu. Takhle. Já to udělám netradičně, aby každý věděl, že to je kafrárenský.
Jo, a můžu dělat káčko doprostřed? Jasně, určitě. To prodáme fakt ve slevě. Přesně, přesně tak, divadlo. Dělám to dobře? Děláte to perfektně. No, teď se tak, mi to tak, super. A to když, no tak, to nemůžu opravit. To opravíte třeba jahodou. Jo, jahodou, jo, jo. Nebo borůvkama, můžete tam vysázet borůvky. No a vy máte ještě vlastně další. Tady máte takhle ovoce. Ovoce. A tam si takhle vyložte tak, jak budete chtít. Jak budu chtít, jo? To bych asi, no jo, zase, dobře. Jo, a můžu to nechat na vás úplně, jo? Chcete, co nebo ukažte, jo, jak se to dělá. Možná takhle bych si to... Jo, a to jde vidět, já jsem to schválně jako... Tak. A takhle bych to třeba píchl senka, a potom aha, nějakou tu jahodu někde. A jahodu tak jako někde... Tam, kde se vám to bude líbit, no, tak ať to má hlavu a patu, že jo? No tak hlavu a patu. Já to dám takhle. Výborně. A borůvky uděláme jenom... A borůvky si uděláte to káčko třeba takhle, ne? Jo, takhle jako, že bychom to jako... Jo. Vy jste mi to teď jako narušil, jste mi celý koncept. Já jsem to jenom trochu opravil, ať to má smysl, že jo? No jasně. A co to má za smysl, když ta mochyně je na tom? No, je to hezčí. Jen takhle. Tak to je ten celý smysl, jo? Dobře. Tak. A já jsem tam ještě viděl nějaké čokoládové hoblinky. Tak, jasně. A ty bych asi tak nějak jako po okolo, nebo zase, jak se vám to bude líbit. No, ale, zase, aby to mělo nějaký smysl, že? Ale zase, ať se to káčko, že jo? No, tady přesně. Bych to možná, abyste tím tou borůvkou spravil. Podívejte, ten... já to udělám tou mochyní. Jo, já dobře. Já už dobře, vím, jak se dělá to s tou mochyní. Podržte mi to. Jo, držím. Tak, jsem dovolil si zaukolovat šéfa, že? Jo, a já to teď takhle tou mochyní. No, krásný. A můžu teda ty hoblinky, jo? Ano. A jak se dělá taková hoblinka? Je to, že to zmrazíte a potom jenom špachtlu? Ne. Vylije se čokoláda do nádoby. A asi, jak říkáte to, víte co, ne špachtlí, ale takovou tou škrabkou na sýr, takový to, no jasně, ten krájí sýr. Tak škrabka na sýr u dortu dává smysl, že jo? Jo, přesně tak. Udělal jsem to dobře? Krásný to máte. Ty brďo, výborně. dobře, a teď kolik bychom ho ocenili, kdybych si ho chtěl koupit? Kdybyste si ho chtěl koupit, tak že jste to vy. Tak zadarmo, že? To vy, no, jak pro vás. Tohle už neprodáte, že? No, já myslím, že by se prodal právě, jakože možná ještě jako by to šlo i dobře, ale pro vás nějakou, to si pak řekneme. To si potom řekneme. Báro? Já jsem na to koukala, je to krásné. Je to krásné, opravdu takže můžu... se vám to povedlo. Takže až otevřeme sezónu, tak já přijdu k vám na učení, na nějakou brigádku a budeme takhle prodávat kafrárenské dorty. Perfektní. Platí to. Výborný. Musíme plán. Si na to dát ruku, výborně. A já vám děkuju, že jste nám přišli jako takhle osvětlit tu vaši práci sladkou slanou a děkuju vám za návštěvu a my se budeme těšit na další kafrárnu online.